Dobrý den, sledujete první únorové zprávy Zlínského kraje. Nové traumatologické centrum bude zřízeno v krajské nemocnici Tomáše Bati ve Zlíně. Tak rozhodlo ministerstvo zdravotnictví. Pacientům bude poskytovat ošetření a léčebnou péči při závažných úrazech. O zřízení traumatologického centra usilovala krajská nemocnice Tomáši Bati ve Zlíně několik let. Teď se dočkala po rozhodnutí ministerstva zdravotnictví. Centrum bude zřízeno na 3 roky. Pak se posoudí, jestli nemocnice splňuje všechny podmínky a jeho fungování může být prodlouženo na další období. Nemocnice, aby dostala status traumacentra, tak musí splnit určité podmínky. Musí mít jednak specialisty, jak na traumatologii, chirurgii, neurochirurgii, cévní chirurgii, tak musí mít přístrojové vybavení na to, aby došlo k diagnostice, aby došlo k řádné léčbě. Traumacentrum poskytuje péči pacientům, kteří mají mnohočetné úrazy, například z autonehod nebo i sportu. Jejich léčba může vyžadovat i chirurgický zákrok. Pro tu nemocnici to znamená, že bude ošetřovat všechny tyto politraumatizované pacienty a taky na to dostane dostatek finančních prostředků jak ze zdravotních pojišťoven, tak může čerpat potom z dotací ministerských i evropských, tak aby mohlo to vybavení té nemocnice být zlepšeno. Nemocnice má už v současnosti řadu center, včetně onkologického, kardiologického nebo neurologického. Spolu s traumatologickým tak bude poskytovat péči pacientům z celého Zlínského kraje. Ocenit pracovníky ve školství se i letos rozhodl Zlínský kraj. Výzva se týká všech škol a školských zařízení, ale má jednu novinku. Poprvé ceny dostanou i ostatní zaměstnanci škol. Pedagogy bude Zlínský kraj oceňovat za jejich přínos pro výchovu a vzdělávání, ale i dlouhodobou práci ve školství. Letos k ním přibydou i další pracovníci z této oblasti. Do návrhu se mohou zapojit starostové obcí, ředitelé škol, ale i školní rady. Já se domnívám, že se setkáme určitě se zajímavými návrhy a i tito lidé si zaslouží za dlouholetou činnost ve školství svá ocenění, takže se těším, že ten ročník tímto právě bude zajímavější a ozvláštněný. Na Zlínský kraj každý rok zamíří na 60 nominací. Jen 20 z nich získá pamětní list, sošku sovy, kytici a drobné dary. Tady se řeší především komplexnost. Být dobrý pedagog znamená, že jsem hoden ocenění. Tady často uvádějí ty návrhy právě tu nadstavbu, nejenom dlouholetou činnost, ale především i tu nadstavbu z hlediska třeba ve volném čase, z hlediska dalších aktivit toho pedagoga, ať už publikační či vedoucí oddílu, kroužků. Takže ta škála je velmi široká a tady nejsou přesné regule, kdo může být či nemůže být navržen. A to je právě to zajímavé. Pedagogové a zaměstnanci škol tak mohou doufat, že to budou právě oni, kdo v letošním roce získá ocenění. O výzvě k podání návrhů se dozví včas. Všechny potřebné informace budou na webových stránkách Zlínského kraje, na informačně vzdělávacím portále, ale i na úřední desce krajského úřadu. Své návrhy mohou posílat až do 18. února. Lázně v Luhačovicích na seznam kulturního a přírodního dědictví UNESCO nepřibudou. Z nominace začátkem roku vypadly. Luhačovice vypadly ze skupinové nominace lázeňských měst na seznam kulturního a přírodního dědictví UNESCO. Ještě v loňském roce to vypadalo, že se Luhačovice na prestižní seznam dostanou, ale poslední jednání rozhodlo, že nebudou ani mezi uchazeči. Každá památka UNESCO, která se nachází v území jakéhokoliv kraje, pochopitelně z pohledu cestovního ruchu, znamená vyšší potenciál k návštěvnosti. Vyřazení ze seznamu hodnotí vedení lázní jako zklamání. To, co nás na tom mrzí asi nejvíc, je, a to jsme se dozvěděli už téměř před rokem, že s tím UNESCO a nominací není spojena žádná dotační podpora na obnovu takových památek nebo na jejich, řekněme, nákladnější opravu. A to nesouvisí s UNESCO, ale s rozhodnutím českého státu, Ministerstva pro místní rozvoj, které šmahem všechno, co souvisí s cestovním ruchem a lázeňstvím, z takové podpory vyřadilo. Tak to nás mrzelo nejvíc, asi tím směrem bude směřovat teď nějaké naše vyjednávání, aby stát tento svůj postoj přehodnotil. Obnova historických památek je finančně velmi nákladná a získat peníze na jejich opravu je potřeba i z jiných než vlastních zdrojů. V minulých letech to bylo například prostřednictvím evropských dotací i Zlínského kraje.
Zlínský kraj se vlastně o Luhačovice z pohledu propagace vždycky staral nesmírně dobře. My jako centrála máme Luhačovice vždycky jakoby v prvním sledu toho, co chceme propagovat a jak to chceme propagovat. Tady se bez ohledu na to, jestli jsou na UNESCO nebo nejsou na UNESCO, absolutně nic nezmění. Pro nás jsou Luhačovice jakýmsi rodinným stříbrem. Stále tu je ještě šance, aby se Luhačovice na seznam UNESCO dostali a zviditelnili Zlínský kraj nejen v České republice, ale i v Evropě. Je k tomu zapotřebí spolupráce města a lázní. My se tam nemůžeme vrátit sami, muselo by město. Ono nás k tomu potřebuje, protože jsme majitel těch objektů a musíme je nějak chránit. Budeme se o tom bavit, jestli to vůbec dává smysl. Asi by to dávalo větší smysl, než na tom anonymním společném seznamu, tak by tam opravdu jako lázně Luhačovice. Pak se ale musí najít ten jasný důvod, co je tady tak významného, aby UNESCO zapsalo Luhačovice a nezapsalo další stovky jiných lázní v celé Evropě. Vsetínští sportovci mají od tohoto týdne k dispozici nově zrekonstruovanou halu na Lapači. Opravy za téměř 20 milionů financovala vsetínská radnice. Peníze na realizaci akce získala z úspor, které dokázala získat při soutěžích na městské veřejné zakázky. Vsetín má kompletně zrekonstruovanou sportovní halu na Lapači. Její uvedení do provozu bylo zahájeno sice bez slavnostního stříhání pásky, za to za přítomnosti všech zástupců sportovních klubů, kteří ji využívají. Práce zde probíhaly ve třech etapách. Při první byly opraveny šatny a zázemí pro hráče. Při druhé byla zateplena celá budova, opravena střecha a realizovalo se také stužení vazníků. Třetí etapa byla zaměřena na vnitřní prostory haly. Uvnitř jsme vyměnili podlahu, palubovku, to je asi nejdůležitější, no a potom vzduchotechniku jsme měnili, osvětlení, nové LED a v zázemí bývalého ESA, kde se vytvořila rozcvičovna a kompletně se tam zrekonstruovaly sociálky. Poslední dvě etapy rekonstrukce probíhaly jen málo přes 7 měsíců a městskou pokladnu přišly na 19 milionů korun bez DPH. Ta poslední třetí byla za 7 milionů, přičemž nějakých 2¾ stála palubovka, 3 miliony vzduchotechnika, milion osvětlení a zbytek šel do rekonstrukce ESA. Asi nejpříjemnější novinkou bude pro uživatele sportoviště z brusu nová certifikovaná palubovka z bukového dřeva. Novinek na hale je ale daleko víc. Nejvíce, co by měli ti sportovci pocítit, je vzduchotechnika, která by měla odvést tu vlhkost, která tady byla obrovská a stávalo se potom, že na palubovku nám kapala voda ze střechy. Určitě by měli poznat i vytápění, protože tady bývalo, když byla opravdu venku zima, tak byla zima i tady ve sportovní hale. A myslím si, že i osvětlení je daleko kvalitnější než to původní sodíkové, výbojkové. Tady to zářivkové už zase je v podstatě osvětlení, které se používá skoro ve všech halách. Výsledek rekonstrukce si pochvaloval trenér vsetínských druholigových volejbalistek. Hlavně jsme rádi, že už se vracíme zpátky domů, i když na tom Hovězí to prostředí bylo velice příjemné, ale doma je doma. Doufám, že ta nová hala nám přinese i další vítězství a co na to říct, je to krásné. Samozřejmě jsme spolupracovali s městem při té přípravě, jaké barvy chceme a jaké vybavení, takže to, co jsme požadovali, to nám město potažmo vsetínská sportovní splnila, takže teď už nezbývá jenom podávat dobré výkony. 19. až 20. března čeká halu na Lapači zatěžkávací zkouška v podobě 22. ročníku mezinárodního futsalového turnaje. Poprvé vlastně v historii 22 ročníků se představí 6 reprezentačních týmů mládežnických. Za Česko tu bude Česká 19. a Česká 21. Přijede Polská 19. a Polská 21. Slovenská 19. a Maďarská 21. Hala na vsetínském Lapači bude sportovci využívána každý den od 14 do 21 hodin, včetně víkendů. Dopolední časy naplní vsetínské mateřské základní a střední školy při výuce tělesné výchovy. Přeji vám krásný zbytek dne, milí diváci, a zachovejte přízeň regionální televizi TVS. Na viděnou.